Za lišáčku. Ty si jenom nemůžeš říct jemně perlivou vodu. Já nic nemám. Máš pivo, jo? Já jo. Tam flašku. Včera ve výče dorostu. Ale Gary. Ale Gary musím to nevejpisat. Dneska asi ne, doufám. Já se zase vládě nebudu. Hele, hlídal jsem je. Jak tady ho, tak to je na rybáce. Musí mi víc, že budu sedět, tak ne, oni to, jsou mi na rybách, víš, jsme dneska přijeli. Takže včera málo pit, žádný frťán, trošku mám krabičky, ale mám to. Já ne, když se dělat, ne. Ne, oni z ní dostali od kamaráda z toho Rybova, ten jim to vozí, on to pěstuje. Jo, už jde, ten blok já. Sluníčku už jde, čau. Čau, Stezky, já mám dovolená, jsem byla rybá. Čau, Stezky. Čau, ještě vole. Bolí tříslo, můžu zase na to. Co vymlouváte normální s ním? Vole, nemůžu ani chodit. Prosím. No jenom hasal. Ještě hasal, kdy tady měl být. No jde si. Piču chcípal. A to prachy na vole. My jsme si zaplatili sami, vole. Pojďme! Jo, jo. Dobrý. Ty veš? Klandr skoro zapomněl. Počkej, počkej. Tak. Odkoč. Odkoč. Naše souboj, pojď. Dobrý. A sám beza, beza, beza. Oh, já mi hodí, nehodí. Jedně to je. Tak, kam ono? Jste se tady takhle sešli, šichtaři? No já bych tady nebyl, kdybych neměl dovolenou. Tak to jo. Jsem byl na rybách s Tomášem a... Lidé udáš, ne? Co? Lidé udáš, ne? Jdu, no. Jsem vzal Kariho a Tomáše na ryby, no. Od středy jsme tam byli. Jory, pomož! Jory! To já jsem myslel, že normálně chodíš do práce. No a měl volno 4 dní a půl jsem si vzal dovolenou. Kdo jsi? Verny, věš? Takže oni měli volno. Verny, dostaň to, Verny! Takže jeli, tak jsme byli všichni, no. Jsme se s Karám vrátili, já jsem se vrátil teda ve 12, oni jsme vrátili. Oni v 10, no. Ale v pohodě, včera jsme měli nějaký to pivčo, žádnýho frďa na něj. Takže včera šli spát v pohodě. Jo. Volí ho tříslo furt. Jo, včera úplně, ty ve, nemohl ani pořádně nahazovat, zakrmovat nic, ty ve, nemohl ani vstát ze židle. Tak snad... A já to mám taky, ale...
tvrdil, že půjde za mámou, že ho zatejkuje, tak nevím, jestli to. Ale ráno už vypadalo docela dobře, ráno jsme balili, tak už jsme měli auto, já nevím, 20 metrů od místa, kdo docela chodil, docela běhal, takže jestli to, my jsme šli docela, no brzo, no. Při půl 12 jsme šli spát. Oni šli 11, já jsem šel asi do 12, ve 4 na 1. Chytli jste něco úplně. Teď ráno jsme vytáhli 61 kapra, tak ho bral do Želenic, no a potom kapříky, no a cejny, nějaký. Ale tak to byl takový odpočinkový. Všichni jako jsme tam dělali. JO! Ale všichni toho půjde, je to mám bytku. Ale to je rozhodná. Dobře, Miky. Mají nový kopačky, to mě koukám. Jo, on dostal od mámy za maturitu. Jo, říkal, no. Si teda dostal, on se je objednal. On si chtěl objednat, tak prostě si řekl, no, tak máma řekla, že když to udělal, tak proč by to nezaplatila. Máma prostě byla, že mi dá cokoliv, když to udělá. Tak on si ho říkal právě, že ho mamka dotáhla, že mají na maturitu. Super, super! Když to udělá, že... Kuba! Mohl si objednat, co chtěl, no. Verny! Až si dobře udělali, dobře! Když já kouře to udržel! Celý fotr! Ne, ty vole! Je to zůstalo týden. A nevím, tam, co bude mít tu. Trpěli vlastně, ale nevypěl. Co jste zky vůhral se v pátek? A kde byl? Kde jsi zase byl v pátek? Bráťa slavil narozeniny, jak jsme byli v Nortu, pak v Fatiku a pak na Lutkáři. Až takhle jsme to jako motali. Jo. Já jste začínali, ale v Srbcovce, ne? Nortu. To byl Nort. Hra moc tam vlastně. Skoro se tam vlastně nějaké. Dobrý, no. Dobrý, no. To jsem zdravý dneska na ně, oni jdou dneska někam. Říkali, že jdou někam. Jo. No oni jdou, hraje Slavie se Spartou. Jo, oni jdou k Petrovi asi. Tak jo, myslím, že říkají k Petrovi a potom uvidějí. No. To je ten taky, ten Karol je taky chlastá, ty piváky vyplázan. Víš, kolik jsme vypili piv? 75. Od středy, od večera, spíš od čtvrtka. Ty. A dneska už jsme, já jsem dneska měl dvě. Jenom, ráno. Chary měl jedno. Takže si vem, 73. Dobrý, víš. A že jim to ale takhle chutná, když jsou takhle mladý, mě to teda nikdy nechutnalo. Takhle extrémně. Oni jenom ty, jako je pravda, že třeba se nedali ani, jako trošku jsme, občas merunku jsme si lokli, ale malinko. Takže dopejí jenom ty piváky, jako se jelo. Měsí tu úplně tvrdýho nic. No. Ta merunka spíš šla ráno nebo večer na zahřátí. Jo, tak ono nebylo moc teplo. Bylo příjemně, pro mě. Jo. Oni byli zmrzli, že byli nabalený, ty měli hadru na sobě. Jsem je oblíkal, víš. Takže to. Chary měl včera i rukavice, ty vole. Ty vole, no, a tak ona byla klendra docela. Byla už potom večer, jo. Jsem si měl tak při zápase tříslo, ty vole. Celu... Proč tě nemiluješ? Ale co? Proč tě nemiluješ? No, ale já jsem to vůbec necítil. A druhý den doma jsem nemohl stát z postele, ty vole. Ani chodit. Tak jsem šel... Pak jsem šel... Tak jsem šel na trénink, nahrál jsem bom, píchlo jak svině, jsem spadnul a konec. Super balón, pro sebe! Ty vole, to se přímo do něj. To už to znám tady vždycky do něj, se trefí. Dobrý. A Cartago! Cartago. To bylo hnusný. To nebylo hezký. No, to bylo hnusný. Z toho jsme Miky, on má dobrý dálky. Má úplně utažený, tyho. Vrny, vrny!
Kolem zdi. A už ne, už ne, už tam je sláva. Řehu prdu. Ty to chtělo. Ale žádnou do vejšky, jako víš? Spolu. To ženou pořád. Čestně při zemi, aby to třeba před ním skočilo, víš, ještě. A Charity nemá tak vždycky dobrý na tréninku. Má taky, má rány, no. Pak přijde zápas a nechce si to vzít. No, to je, no, ano, to je ono, nechce si to vzít. Teď by mohl zrovna, jak to vystřelilo. Ale to je vedle, do píči, to mají do brány. To bylo tečovaný. Bylo, jo. To se divím, na to se to šlo přímo za. Já taky myslel. To by vypadalo, jako víš, tam. Tak na ty rohy tam nikoho nemáme, kdo by hlavičku. Slávek, Roberto. Jsou všichni trpaslíci, ty vole. Dobrý balón. Ale... Ty vole, no. No, kdo je steklejší než Gvěry. Gvěry to první. Ty boží dá, je to dobrý. Dneska je druhý. Ještě máme. Měli bychom mít, ne? On to vzal vodě, ne? Jaká se zase zítra? Dneska? Zítra pro ně. Ty ve, to je jedno. Tak ráno, nebo... Vždy! Ty vole! Jo! Hezky to bylo. Hezky, hezky. Ráno. Ráno. Ráno byli. Jo. No. Ráno. Čau. Čau. Ne, tam fakt byli, byli vidět úplně. Je v zápise. Jsou nějaký ty pičo. Dobře, Roberte. Skvělý, Robert. Já jsem v hovičce. Když jste skvělý a nikdo nejde, tak běžte. Pozor! Lukášek je tamhle na umělce si koupil s rukama, jestli chceš jít za ním. Těžký, Chary, ne? Prý tam přijde, on tam má... Proti větru hrajeme, jo? Proti větru, kluci! Chary, nemusíš, zase máš čas na to kvědu. Ten to dá do auty. To nemůže... O! O! Auli! Komu fandíš, Peťo? No, svým zadky nebo... Já nevím, musím na to způsobit. Měl by si fandit bráchovi, nebo ti to zatvěl v hubu. No, by ti už žádné rozbil držku, no. Jsi měl říhne dvě? Já si letuji, no. Když už si tak běžel. Čau. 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 To je ono, já bych říkám. Když už si běžel, mohl jsem říct dvě rovně. Mohl jsem rovno. Díky, je skvěle. No. Tak to vyjede po lajně, jo, po lajně. Lajny máte volný. Lajny máte volný. Myslím, že bych si 5 let simuloval, tak jako...
celkem... Co zbyla? Tak jo, večer tam hej celý. Já jsem jim slíbil, že vykračuju z práce, že udělám. Vášho vkůl nebo nevíš, že jim budu vyvářet, no, aby měli co. Jsou oni dva, ty ve. Verča je pryč, ne? Verča je pryč, no, to je s treskou. Ty vole. Na Slavě. Ze slovo Dinčíkem. Viděl jsem, vole, přehled statistik, nebo jako, jak padaly ty góly. Nechápu. Pojďte, Joši, pojďte, zvedněte hlavě, nic se neděje, pojď! Hrajete dobře, ty ztráty, jo, odskočit si víc. 9 minut, no. To je hrozný, se tím může stát, no. Ty vole, Očiši chyby. Myslím, že to byla evropská nebo konferenční, vole. Ne, ale Alkmaar ve 3-0. Kurva 4-3. Dneska to bude z nich nějaký, vole. Limas ne, to jsem hrál Sparta, nebo jsem byl. Nevím, to jste, vole. Jsem to taky neměl pes ček. Ojej, máte šance, Oži! Dnes ty koncovce jenom, nechceš koncovce jenom! To je skvěčí doma nebo venku, venku. Pojď, narážička, pojď! To bylo hezký. Když bych to zabalil, ale zahodil mi kopečky. Kdyby tady to mě udělal. Težký! Takový gol z rovnou stane. Jony! Do soubojů chod! Do soubojů, ty vole, jsi furt daleko! Pojď, hrát, pojďte! Hezky, otevřu to! Hezky, otevřu to! Hezky, otevřu to! Hezky, pod balón a dokola ti vidíš ten balón! Jedu na běhu! Jeden doprava! Dneska ještě hokej, viď? Tady odskoj z lajny! Kde jsi mě hral? Co ti hrál, no? Ty vole, to jsou ty kokoti, ještě v televizi, viď, hrajou. Fakt jo? No, oni jsou v televizi dneska. Ještě k tomu. To je přímo na ale vím, že to je v televizi, že to je bez toho. Právě říkali, že to bude v televizi, no. Někde jsem to snad z Liberce dneska. A če je teď kromě? Že jo? Ty vole, přes dva, jo. Vojta to umí, protože... Tak pustíme ještě hokej, kdo... Já bych viděl auto, jak už začínají lidi jako jezdit. Já bych viděl, že to začínají. Já myslím, že od čtyř jste, nebo od půl čtvrtý třeba. Upa! A ne takhle brzo, ty vole. Tak to tam bylo od tři, že bude, ale... Vždycky vzali od půl čtvrtý přece. No právě, no. Nedělí se vzkyhle od půl čtvrtý, jo. Čekáš, protože pojďte stále na bránu. Tak jsou nějaký fotbaly nebo něco, jak to udělá nějaká brzo. No, no, asi jo, no. Dneska ještě dohrává nějak. Tak to nechce balon. Ale i víš takhle, jak to tam
blázen. Já jsem se chtěl zeptat na to zapomněl. Michael, Máš bez bráchu? V Egyptě. Čurák, jeden, dvě. To tak ty vole, do Egypta se letí teď, když no. Má hrát. To tak normální pracující lidi, víš co, si berou čaj takhle dovču, no. Beru už ve 14 dní. No vole. Tak vidíš, vole, do Ománu ještě, no, vole. Všichni do Ománu. Mě se nesmí chlastat, ty vole, to se budu mít, ty vole. Prej, do Ománu. Do Ománu. Taká denně prej. Ale ty budeš chlastat džusíčky, no. Taká denně prej ti tam v tom resortu nalejou. Fuck jo. Máš tam snad dvě hodiny, dvakrát denně, no snad dopoledne, odpoledne a večer, ne? Ty jim řekni, že ti lej celou flašku na hrát. A pivo tam jako nic moc, jako. Nemaj, tak nevím, co budu chlastat. Vodu. Z moře. Ber to jako detox. Ber to jako detox. Týdení. Ty vole, vrátíš, budeš mít apetit, tak svině. Tady přijdu domů a vychlastám ty vole ve floře, to je sůl celý. Osmička. Pojď. Fiska má chránit, jo? Má, ten má. Fisky má 15? Aha. To je asi naše osmička nebo jeho osmička? Naše osmička není na hřiště. No. To nevíme, který. Už je jich, no. Já jsem! Jenom taky dotaz, jestli ty chrániče pomůžou, jo? Tamhle ten. Ty veš, pojde. Nikol. Fisky, odskoč! Dobře to bude, ne? Garni, dostání! Míšo, neboj. Garni, blíž! Tam nikdo není. Kdyby se zvednul Jony rychle, bude, tak to má na práci. To není faul, tohle! Merny, dobře dohraný, Merny, dobře dohraný! Buďte trpělivý, hrajete dobře, pojď! Trpělivý buďte! Hezky faul na zem první. Ale moje nevěděl oči. No, tam ty už se nemohli jít, jo? Vypadá to, že bych to chtěl nedělat. Já myslím, že hele, že hele, v klášterce, ty už černější. Já už zase nejde. Asi to je, jo, vyrábím, nebo co? To jo, klášter taky vypadá, ne? Šáku! Kdo? Jo. Hezky, veš? Otáhni ho, hezky! Roberte, odkud si! Škoda, že nejedeš, Peť, to máš takový hezký přehled o všem, víš? Všechno přehled, víš, že to mám sekat, vole, ty vole. Můžeš sportovat na starý kolena? Starý kolena, ty vole. Víte, byl nejlepší, když jsem vrátil. Na stopírka, na vole. Dorostu si hrál stopírka. Na stopírku. Moc na vole, když jde balon do zadu. To je dobrý. Já jsem tam vysešel. Ty vole. Na kraji, ve středu zálohy. Dáme ten robot, jenom stojí, ty vole. Tam už musí být zápis, ne? Podívej. Na co? Na osmičku. Podle mě tam není na tyto ještě. Je, vždycky tam je, když rozkupuješ. Tak jo. To je polívka. Jo, takže to je on. Ty pičo, ten je tlustý. Nějaký černý? Ty nebude takhle hodně černý. Lajnu, lajnu! Super ruchy! Super ruchy! Zalaste! Zalaste! Ne, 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 ne,
Mě by ani nebavil fotbal běhat s takovouhle panou. Takový to? Bavilo by. Chceš mít nabijáno? Piči. To je na Horvátovo. Trát na toho. No na Horvátovo asi. Ty vole. A za ní to blbí, ale víc, co on to jenom rozdával. Tam, fotbal! Tam, sebe! Do hřiště, do hřiště! Do hřiště, pět tě mluv! Robert o tom nevěděl, že? Dobře, Jony! Berni tam je dobře! No, hezky! Ty to bylo pručí, ty vole. Hezky! Sebou se! Ško, no. Ty! Nejste, nejste, no. Tam je ta robota, mám to. Víš to? Tam stojí. Hezky, vejš! Pojď vejš! Pojďte ven, obrana! Pojď vej! Jeri, můžeš! Harry, pojď ven! Nespáne to, pojď! Nesmíš, nesmíš! A dobře, to, pojď na sebe! Na sebe! Pojď před. Čuje. Byl dál volný na středu, ty vole. Záda, záda! Žumpa! Do žumpa! Už to nechytil! Máme ještě... To šlo ještě od pana Stickala, jsi to viděl. To šlo ještě od něj, ty bláze, to bylo to viděl. Miky, nahoru, nahoru, Miky! Miky, nahoru, nahoru, Miky! Pane, zkoušel ten tak. Ale! Pojdu. Pojď, Miky! Čistič! Ty pičo! Ty mrdnevo. Ano! Do ruky! Pojí se! Dobře, Morelko! Je to zkoušený ten druhý. Oni ví, že on je venku, ty vole. Tak zkoušený ten druhý, ty vole. Co zase máš? Furt pičuje. Ať nepičuje ta 14, ty vole, chudák jeden, ty vole. Nevidí na metr, ty vole, že... On umí udržet na malý, to umí udržet. Chci, že on nevidí na metr, že, to, že zahrál ty nohama, ty vole. Co to je za buzerant, ta ještě má chovíčky, ty vole, na hlavě, ty vole. To je buzeranta kráva, ty vole, s culíkem. Když pojď, jak chodí, ty vole, s tím pupkem. Je horší, jak já, ty vole. Do ruky můžeš! Ještě z mrzáku. Ne. Sám se jim nešlejí, ty vole. Dobrý. Co to vyndy, no tady co? Mám, co mám. Druhý záda. Ho můžu. Oni byli na satelitu, s malýma. Jim trénujou. Buď to blíž! Blíž! Zbyt ještě tam zvíče, prosím tě. Tady se probírají důležitě. Harry, já jsem dlužný, Harry! To bude to sebrát, ne? Bude. Musím se to až to bráne. No, nebude. Jo? Pumpa! To by to šlo možná. A jo, no. Možná by to šlo tu bráně šlo. Dobře, Jony! Podpiruj ho. Dobře, Jony! Nejde.
to bych chtěl něco toho udělat, třeba zlomit uhla, třeba kotlu. Když pojď jak chodí ty, to je úplně děsný, ty. No jo. Jdeš sám! No bylo to jasný, protože to zasekne. Ty vole, to je škoda. Přestejšky! To je to. No. Míšo! Omluv se, Zejský, omluv se! Čau. Ty jde ztráta, za ztrátou jde škoda! Ty. Zejský, ale Lišáku, pojďte, ono to vyjde! Jo. Aha. Super, Harry! Bezat! Ty vole, měl spadnout. Ale on spadnul ten druhej, ty vole. On spadnul úplně někdo jiný. Ty vole. Ten si na to naletěl, ty vole, debil. Skurvenej. On se na to šel, ten faul. Oni sami! Oni faulovali, no. Ale on blečí. No, bolí ho to, no, to bylo slyšet, no. Na tu dálku. To bylo slyšet, že to musí bolet, jako. Že to není... Nic moc. No, dokonce. Žádnou vodu, dokonce nedo. Nedají gole, ne za vodu. Na ty čuráci. To jsem už říkal už dávno, že jo. Jsi studenaj. Ty vole, tady kameru hra. On umírá. Že? Jednou ruku. On jak nehraje, tak umírá. Neslyším tě. Ty. Promiň. Jo, jo, jde to hráč.